Dobrý den, přátelé, vítám vás u prvního videa roku 2015, jak na nový rok, tak po celý rok, takže jsem se rozhodl hnedka prvního natočit jedno videjko, ale nebojte se, nebudeme dneska počítat nic drsného, žádnou těžkou matiku, ale jak jste už asi uhodli, dáme si hlavolam. Trošku tím navazuji na to, co píšu ve svém novém e-booku, který pokud jste ho ještě nečetli, tak si ho stáhněte na mých stránkách. A takže tohle je jako pokračování nebo volné navázání na jednu z věcí, kterou tam píšu. Tak, co budeme řešit? Tenhle ten hlavolám, našel jsem ho na internetu nedávno, moc se mi líbil, nebudu říkat, kde jsem ho našel, abyste si nevygooglili, no to samozřejmě můžete taky, že jo, ale abyste jako i úplně jednoduše nedošli k řešení, zkuste si ho vyřešit. Moc se mi líbí, protože je místama velmi jednoduchý a místama docela těžký, jo? Tak jo, takže o co jde? Máme tady jakési náznaky rovnic a naším úkolem je zařídit to tak, aby ty rovnice platily. A můžeme vkládat na levou stranu, pouze levou stranu, jakékoliv matematické symboly, znaménka, funkce, cokoliv, ale nesmíme napsat žádný číslo. To znamená, například můžu použít exponenciálu nebo logaritmus, přirozený nebo dekadický, protože třeba log, když napíšu logaritmus ze dvou, tak jsem nenapsal číslo. Je to tak? Napsal jsem jenom log, jo? Tadyhle konec. Nebo můžu použít exponenciálu, nebo jakoukoliv jinou funkci, při jejímž psaní nenapíšu čísílko, žádný číslo, a můžu samozřejmě psát různý symboly a tak dále, jo? Pouze na levou stranu a toť vše, jo? Můžete se do toho pustit. Řešení vám řeknu za týden. Dopředu říkám, že těch řešení je několik, nebo respektive každý ne asi, ale jsou tam určitě řádky, nebo k jejich vyřešení můžete použít několik postupů, je tam několik různých variant, jo? Dám vám hnedka první, jo? Třeba 2 plus 2 plus 2, jo? Tak to je jako asi, to doufám, že se necítíte teď konce jako ochuzení o to, že jste mohli přijít na tenhle ten, jo? Tak toto je příklad jednoho vyřešení, jednoho řádku. Ostatní třeba můžou být složitější, nebo taky ne, ale uvidíte, jo? Tak jo, super, přátelé, trošku se s tím potrapte. Pokud kdo vyřeší všechno, tak jako klubouček, ten hlavolam není úplně jako triviální. A jinak vám přeju všechno nejlepší do nového roku, ať je rok 2015 tím nejlepším, jaký jste dosavať zažili. Ať se vám daří všechno, na co sáhnete, a ať prostě zažijete úžasný období svého života. A já se na vás budu těšit a budeme se vídat u dalších videí. Mějte se krásně, čau!